Na začátku každého roku si pokládám už tradiční otázku, tak ani letos ji nevynechám. Takže jaký že byl ten můj rok 2020? No, hele, ve výsledku všechno bylo úplně jinak, než jsem si původně plánoval. Ale ať to bylo dobrý nebo špatný, jsem rád, že jsem si rokem 2020 prošel. Ale začněme hezky od začátku. Do roku 2020 jsem vstoupil mega namotivovaný, protože v roce 2019 jste ty kraviny, kterými obtěžují lidi na internetu, sledovali úplně nejvíc v historii mýho YouTube kanálu. A tak jsem chtěl pokračovat na vlně toho, na co jsem měl najeto, tedy věnovat se třem hlavním směrům. Za prvé, bašta. Pořad, kde tématem je jídlo a snaha připravovat pokrmy. Pak Aty News, kde reaguju na novinky, zajímavosti a kuriozity ze světa. No a za třetí, vlog. Tedy segment, kde se věnuju live updateům, tématům, Q&A, unboxingům. Zkrátka sem zařadíte úplně všechno, co nezařadíte do těch předchozích dvou kategorií. Jo a taky jsem si říkal, že jako bonus sem tam něco zastreamuju. A na konci ledna přišel velký den. To jsme společně překonali magickou hranici 500 000 odběratelů. No a k této příležitosti jsem ve vlogu vysvětlil, že počet odběratelů může být sice příjemný číslo, ale že to vlastně ve výsledku o ničem pořádně nevypovídá. Spíš mi jde o to vytvářet něco, co třeba někoho bude bavit. A třeba ten daný člověk na to časem zavzpomíná. Prakticky řečeno, mnohem radši budu za to, když mě lidi budou mít zafixovanýho jako to nemehlo, co se dvakrát měsíčně snažilo v nějakém videu nepodpálit kuchyň, než toho, kdo na nějaký přiblblý sociální síti jednoho dne dosáhl 524 470 odběratelů. Už tehdy, začátkem roku, jsem při přípravách nejrůznějších epizod Aty News neustále narážel na informaci, že v Číně se objevil novej typ koronaviru a že je to tak trošku problém. Čemu jsem teda tehdy nepřikládal moc velkou váhu a z těch epizod jsem to většinou vyškrtnul, ale to mě fakt nenapadlo, že za dva měsíce tohleto svinstvo tady budeme mít taky. V únoru jsem s přítelkyní vyrazil za relaxem na Slovensko, do lázní v Bešeňové. A cestou zpět jsme se stavili za naší kamarádkou Tali, která Kátě udělala její první tetování a já jsem si nechal udělat tetování číslo 4. Po návratu jsme se začali chystat na cestu do New Yorku, na kterou jsme už půl roku měli koupený letenky. Je to město, kde jsem ještě nikdy nebyl. Je to město, kam jsem se vždycky toužil podívat a z celého tripu jsem plánoval natočit nějaký videa. No, ale vzhledem k tomu, že týden před naším odletem se uzavřely hranice, tak jsme letenky přebukovali na podzim a neletěli jsme nikam. Celá tahle ta změna života, která proběhla téměř ze dne na den, mě donutila překopat spoustu plánů, vytvořit si nový plány a naučit se přizpůsobovat vzniklý situaci. Byl to takovej pomyslnej velký klacek hozený pod nohy a mně bylo jasný, že těch klacků, ale i obrovských polen, bude ještě víc. No a tak ze snahy v roce 2020 začít více cestovat, více poznávat svět kolem nás a přinášet více extrovertní videa, jsem se zavřel do svého studia a začal tvořit videa více odtud. 1. dubna jsem vytvořil aprílovou epizodu, kterou jsem se snažil natočit ve stylu, ve kterém jsem natáčel videa před 5 a více lety. O pár dní později jsem se pak podílel na dobročinném livestreamu, za kterým stál Lukáš, Ondra a další šikovný lidi z Czech Social, a ve kterém jsme se spoustou dalších youtuberů uspořádali zábavnou show v televizním studiu. Show, kterou jsem si vyzkoušel z části odmoderovat a vzniklo z toho šílený fópa. Ale tak co, vybrali jsme 25 000 pro olomouckou nemocnici, a to se taky počítá. A také jsme v dubnu odstartovali dlouho připravovaný tech projekt z CZC, který jsme pojmenovali CZC versus Aty Show. Faktem je, že po dobu tohoto pořadu nám dotvořila právě i covidová situace. Ale všechno se zvládlo a já se tak od dubna každý týden pokouším přinášet pohled na všechny možný tech i netech udělátka. V tomto komplikovaném období jsem natočil i baštu, ve které jsem se snažil udělat domácí McChicken Nuggets, a která se svými 840 tisíci shlédnutími se stala mým nejsledovanějším videem v roce 2020. V červnu pak přišel velký den a já oslavil 10 let mýho působení na týhletý video sociální síti, která se jmenuje YouTube. Týhletý příležitosti vzniklo téměř půlhodinový video a je to taky video, který mi vykomentoval Kazma Kazmič, ale nechci tady fanouškovat. A zároveň je to taky video, na který jsem za rok 2020 úplně nejvíc pyšnej. A vždycky, když vidím ten závěrečný rychlosestřih, tak mi ukápne slzička.
No a jako dárek za moji první dekádu mýho trapčení na internetu jsem si pořídil novou bezzrcadlovku. Pak přišlo léto a teplo. A to, jak je známo, úplně nesvědčí šířením viru. A tak se Česko rozvolnilo a my týhletý situace chtěli využít k cestování v rámci možností. A tak jsme vyrazili do exotické oblasti Beskyd poblíž Frýdku Mísku, kde tou dobou bylo ložisko nákazy. Ale to bylo jen takový zahřívací kolo, protože pak jsme se chystali na dovolenou do Řecka. No jo, jenže vzhledem k tomu, že ke konci léta se začala situace ve světě opět zhoršovat, tak nakonec nebylo žádný Řecko. Pak teda v plánu byl buď road trip karavanem, anebo trip do Londýna. Nakonec jsme se tedy rozhodli pro Londýn. Ale pár dní před odletem bylo cestování do Británie omezeno. Jo, a jak asi tušíte, nevyšel nám ani ten druhý termín New Yorku, takže opět velký. Jestli něco, co mě na roku 2020 fakt mrzí, tak je to, že člověk přišel o spoustu možností, co v životě dělat, co v životě zažívat. Nebo ty věci jsou minimálně o dost komplikovanější. Na podzim jsem konečně v 50. baště udělal sushi. Ale natočil jsem i několik edukativních spotů pro školy. Některý z těch spotů se na školách už promítali, některý se promítají a některý se teprve budou promítat. Jenom je škoda, že na těch školách teď aktuálně nikdo pořádně není. V říjnu jsem pak musel podstoupit svoje první covid testy, na který se mi teda fakt extrémně nechtělo, ale nakonec... Mě to ve výsledku snad bylo i jako příjemný. A na ty testy jsem tehdy šel, protože mě čekalo velký noční natáčení videa pro McDonald's, který jsme točili ve velký produkci, tak aby to všechno bylo safe. Jo a by the way, já na tu vokurku fakt nechtěl zapomenout. Něco ti tam chýba. A já vím přesně, co to je. 7 bodů. No, hele, chybí ti tam okurky a chybí ti tam cheddar. Ke konci roku jsem pak začal vymýšlet nový videoprojekty, kterým bych se mohl začít věnovat, abych svá videa zase trošku osvěžil. No a snad se do těchto projektů v roce 2021 konečně pustím. A taky mě začalo více bavit streamování, ve kterém bych se chtěl více rozvíjet. Jo a taky jsem vám ve videu představil moji druhou kočku, což mi trvalo sice rok, ale dočkali jsme se. A prosinec? Ten byl ve znamení dvou karantén kvůli blízkému kontaktu s covid pozitivními osobami. V mezičase mezi karanténama jsem stihl jeden charitativní livestream na podporu projektu Nenech to být, který aktivně bojuje proti šikaně, nejenom na školách, no a pak přišel štědrý den a můj celodenní kontakt s covid pozitivní osobou. No a tak jsem konec roku strávil opět zavřený s nařízenou karanténou. Naštěstí všechny 4 covid testy, co jsem v roce 2020 podstoupil, byly negativní a tak mě tohleto svinctvo, který se bez pochyby stalo tématem roku, minulo. Víte, ten rok 2020 byl fakt zvláštní. Všechny nás společně naučil žít trošičku jiný život. Možná to třeba nikoho naučilo být více empatický vůči ostatním. Z jiného člověka to zase udělalo hrozně nepříjemného mrzouta, který je nasranej na celý svět. A ačkoliv mně se nějaký takovýhle nasranej přístup k životu nelíbí, plně chápu, proč se člověk tak cítí. Někoho se to zkrátka dotklo více, někoho se to dotklo méně a člověk neví, jak k tomu celému přistupovat. Mám si na aktuální situaci zvykat jako na ten novej normál, nebo mám zatnout zuby a počkat, až celá ta situace se zase uklidní a my se k tomu normálu teprve vrátíme. Chápu, že lidi se za každou nepříjemností snaží hledat viníka, někoho, kdo za to může. Ale možná by nebylo úplně na škodu místo snahy o neustálej lynch, zamyslet se nad tím, jak celý týhletý situaci já sám osobně můžu pomoct a podle toho se taky začít chovat. Nicméně přeju vám hezký novej rok a pevně doufám, že rok 2020 nebyl jenom jakousi demoverzí pro rok 2021.